What the fuck? Oh my god. What is happening now? What the fuck? No tak, už to skoro bylo. Someday Dad'll get one of them newfangled computers. I hope the flash didn't scare you, Max. This is a keeper. Not until I see it first. You know the rules, Dad. Max, tell him. Whoa, hey. You look totally pale. Are you okay? Yeah. I just... Yeah, I'm fine. Okay, Chloe. Give me the thumbs up or thumbs down. Well, I might just allow this one into the family album. No. You're the boss. What is this? But not the cook. William is here. Hint, Daddy. Yes, and we can't. Chloe is just a kid. And serve us slackers. Am I that far back in time? You mean pancakes? In France, they call them crepes. I'm 18 years old inside my 13-year-old self. If you want to eat. How? We. I volunteer to break the eggs. What Remember the fuck? Mom said it depends. That's true. So, how many eggs? Don't you dare question the chef. Right, like you're the real cook here. I am, when your mom is away. I'll let her know that. Neříkejte mi, že já ho zachráním. Ona zavolá, ať pro ní přijede do práce a já ho nějak zastavím, ať nejezdí. Hello. Hey, honey. Just making a fabulous breakfast with Chloe and Max. We're all going to work at the Two Whales. What? Oh, I didn't know you had to get groceries. Of course I'll come pick you up. Now I'll have an excuse to get a mocha. Be there shortly. Love you. I have to stop William from taking his car today. Ladies, I have to go rescue yonder queen at the Save Mart. She doth have many bags of delicious grub for us to feast upon. You are ridiculous. You'll be grateful for that someday. Shit, where are my keys? That's a dollar for the swear jar! You mean your college fund? Keys, please. Kde máš klíče? Aha. Aha. Sakra. You can't hide from me forever. Stačí. No tak. Remember how many eggs? Mom said it depends. Score. That's true. So how many eggs? Mimochodem, to teďka dává mnohem větší smysl. Right. Já to teďka udělám jenom pro ukázku, ale když přetočím čas moc, tak to vypadá jako spálená fotka na krajích. Do you remember how many eggs? Jestli tím pádem to znamená, že můžu nějak. That's true. So how many eggs? To by aj znamenalo. Don't you dare question the chef. Right. Like you're the real cook here. I am when your mom is away. Já... I'll let her know. Nevím, that. Co se to právě teď děje. Ah, bože. Man, I remember Chloe reading this, but not after today. Že to by znamenalo, že Chloe bude normální. Že ona se takhle zkazila jenom kvůli tomu, že jí taťka umřel. I know I've seen those pictures before. A to by znamenalo, že David nebude jí nahradní taťka a... Hey honey, just making a fabulous breakfast with Chloe and Max. We're all going to work at the Two Whales. What? Oh, I didn't know you had to get groceries. I know I had those keys right here. I know it.
Forgot all about you, little buddy. Release the keys. Of course. Last time I ordered from Spy Guy Electronics. You can take the bus, right? The stop is right down the street. This I can do. Good call, Max. Oh yeah, the bus is great. It comes every 15 minutes and there'll be plenty of room for you and Joyce and groceries and it'll save the environment. You sold me already. I'm off to yonder bus stop. Joyce will love this. Max, you're being so fucking strange. You feel okay? Chloe, I am awesome. We are awesome. To ale mění. Ty vole, to mění úplně všechno. Hello, are you even listening, Maxine? All my friends in LA told me that Oregon was Max. Wet and cold every day. But never, like Maxine. So I know. Sorry, Mad Max. You're not pissed at me, right? Right? Do you want to go hit the girls' potty and smoke a peace pipe? I think Max is high. She's acting like so weird. You cool, Max? Nobody listened when I said we shouldn't let her in the vortex. Courtney, you don't want anybody in the club. Like, whatever, bitch. Warren, he hooked up with Stella? Oh no, this is totally fucked up. What else have I changed? Chloe. Ty vole. Co to znamená? Blíží se pořád to tornádo, co Rachel? Pokud všechno bylo jinak, tak Chloe se nikdy nekamarádila s Rachel. Chloe se nikdy nekamarádila s nikým, tím pádem nic, co se doteď stalo, se nestalo. Nathan se nepokusil zabít Chloe, tudíž s Nathanem nemám nic společného, vůbec se v podstatě neznáme, nebo známe ale jako kamoši, protože jsem ve Vortex klubu. What the fuck is happening? Jinak řečeno, teorie chaosu.
Max Caulfield. Taking a break after taking Seattle by storm, huh? We thought we'd never see you again after you left for the big city. No. I'd never do that to Chloe. Speaking of, I know she's been dying to see you. Hold on. Chloe! You have a visitor! Fuck. Bravo. Neuvěřitelný. To v půlce té epizody bych řekl, že OK. Něco se stalo, ale pořád se nezabývali těma hlavníma otázkama, což pořád ne, což je hnus od nich. Ale po té půlce epizody se to najednou přetočilo a wow. To dává tomu příběhu úplně nový rozměr. A dává to smysl, protože je to celý o tom, že si dělá fotky a všechno je to o fotkách a podobně, takže... Tohle. Ale... Abych znovu asi vyspoileroval ten konec. Asi to není spoiler, jenom říkám, je to teorie, ale je to tak reálná teorie, že to dává dokonce teďka ještě možná větší smysl, a to sice, že pokud nechcete slyšet spoilery, asi už tady ukončíme to. Díky za koukání a naschle příště. Dávalo by to smysl, že se Max zvrátila z toho dne, kdy byl ten hurikán. Protože když poprvé přetáčí ten čas zpátky, nebo myslím, že vždycky přetáčí, ale myslím, že hlavně jenom poprvé, nepamatuju si přesně, jak to bylo, ale tak v pozadí jsou slyšet hlasy a když si je přetočíte pospátku ty hlasy, tak říkají věty, které se ještě nestaly. Tudíž to bylo vlastně na začátku první epizody a bylo tam slyšet už toho ředitele, jak něco říká, co jí řekl později v epizodě a tak, takže vlastně když poprvé přetáčela ten čas, tak už slyšela věci z dalších epizod. Tak to, což vypadalo, jako by znala, co se stane v budoucnosti, protože už tam jednou byla, protože už tady ten týden jednou prožila a pak když přišlo to tornádo, tak se najednou vrátila zpátky a probudila se v té třídě, že jo, protože se vrátila týden. A to by teďka dávalo možná ještě větší smysl. Ale celá tady ta změna toho času, to je velice zajímavý. Je mi jasný, co se stane příště, my se budeme muset vrátit do minulosti. A bohužel nechat jeho taťku umřít. Ale jak jsem říkal, pořád nedává smysl, že je tam vlastně Rachel, která zmizela. A je tam to blížící se tornádo a tady ty všechny divné věci. A už jsme ve třetí epizodě z pěti, už zbývají jenom dvě epizody a ještě jsme tomu vůbec se neřešili. Vůbec nevíme, kdo by to mohl být a vůbec nevíme, co ty schopnosti znamenají a proč, jak se staly. Což je divný, že po takové době furt nevíme vůbec nic. Ale každopádně tohle byla super epizoda. Která to posunula úplně na další level. Ups. Jako jo, za mě rozhodně jednička s hvězdičkou, opět. Víc než jsem čekal, i když ten začátek byl trošku takový pomalejší v té škole, nebo v té škole to nebyl pomalý teda. Tam se toho dělo hodně. Ale spíš uprostřed to hledání těch klíčů, jak jsem si říkal, jako co se bude dít ještě dál, jakože se tak nějak moc nic neděje. Ale holy shit, co se stalo? S Chloe, že je na vozíku, to by mě zajímalo.
samozřejmě cokoliv, že jo, tam to není jako, že třeba kvůli tomu, že David je tam, tak i David něco provedl, to mohlo být vyloženě cokoliv, protože úplně všechno se s tou chvíli změnilo. Což je teorie chaosu, nebo taky butterfly efekt. Změníte jednu věc malinkatou a všechno jinak. Protože tím se všechno odvíjí, že jo, protože tím, že jí neumřel táta, tak se z ní nikdy nestala rebelka, když se z ní nikdy nestala rebelka, tak Max nebyla taková, jaká byla. A nestala se z ní rebelka, takže nebrala drogy, takže se nebrala neznala s Rachel, nebrala si drogy od Natena, ten se jí nepokusil zabít, takže se nepotkali znovu s Max a všechno je úplně jinak jenom kvůli té jedné věci, a to sice, že jí teďka neumřel. To je geniálně mimochodem napsaný. Zajímá mě, kam tohle půjde dál. Je mi jasný, že se budeme muset vrátit do naší původní historie, že budeme muset udělat tak, aby tam všechno bylo tak, jak má být. Protože i když je to smutný, že jí teďka umřela a že měla na hovno život, tak je to lepší než tohle. Jak se často říká, historie holc má svůj důvod. Všechno, co jste udělali, má svůj důvod. A když si řeknete, že byste tamhle tenkrát něco změnili, všechno by bylo jinak. Lidi, kteří máte v oblibě, byste třeba nikdy nepotkali, protože by to prostě bylo jinak. Važte si své historie. A tohle už můžeme přeskočit. Whoop. Ukradl jsem peníze, políbil jsem Chloe. Chloe má Davidovu zbraň. Jo, vlastně on jí mohl mít Frank. Nevím teda, jak tohle se změnilo v téhle epizodě zrovna. A jo, kdybych hodil tu kost do silnice, tak bych tomu psovi ublížil. To bych nečekal. Jo, já půjdu vlastně na tu Vortex Party. Pane bože, udělej mě to, co Kate. Bude ze mě Kate. Protože půjdu na party a je možný, že mě pozvali jenom kvůli tomu, aby mě zdrogovali, stejně jako Kate. No to každopádně uvidíme příště. Máme nějaký nápovědi na tohle? Vypadá to, že příště se toho v podstatě moc nedozvíme. Ale tady to vypadá, že se budou řešit ty důležité otázky. Jak tam teďka vidím tu zeď plnou fotek, to je takových možností. Protože Max teďka může jít v podstatě kamkoliv v historii, pokud má fotku. To je zajímavý, no každopádně uvidíme to příště, jak se tak dopadne a já doufám, že to bude co nejdřív. Takže jako vždycky, mějte se krásně a uvidíme se příště.